toho, že ty si ani nevím, co si tam dáte, jak vám přistáhnu. Koukáte, ty je co nás tam viděl. Prosím tě, tohle to konkrétně je můj recept, ale abych to řekl, musím to samozřejmě udělat, ale budu to dělat jinak. Já si ještě pak svažím, si do toho dám pořádku svěřeštěho. A ten co se děje, jestli jsem pak takový tý, jenom prostě takhle to bude a nějak přes to nejde rozvlák. To mně připadá přímo špatně. Tak, a co ty řadu konkrétně, já třeba jsem dal Falkronu, tak ty tam přijdu s nějakým sehlášem. Jo, oni řekl, že to je, musíš tenhle guláš učit takový to správně, učit takový to máš, když ho máš, já si to tak zvyklý. Tak ty lidi chodí za to chutí. Takže o tebe něco bude chutnat, docela do chuť. Kdyby jsme to dělali jinak, tak vůbec to mají dokonce. Máš ty to myslím, jo? Máš na chodce, dostanu na tu chuť, jo. Akorát se trošku rozcházíme v tom, že netvrdím, to, tuhle není guláš, to je guláš. Ne, za mám každej, no. Ale mluvím o tom, přesně dává si to si já jim. Tak, zpět k receptu, jak to si všimli, mám tady slaninu.